Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru. No a dneska pokračujeme v naší jízdě osobákem 2202 ze Solnice do Týniště. Minule jsme tady takhle haluzácky s tabulkou zastavili a já myslím, že už tak trochu máme odjezd, už před minutou, takže to nebudem zdržovat, zavřeme dveře a opouštíme Slemeno, no a čeká nás teda dneska cesta do Týniště přes Častolovice. Když opouštíme Slemeno, tak to znamená, že nás čeká příští zastávka Sinkov, která je tady kousek. No a potom ještě před Častolovicema to budou Častolovice zastávka. No a Častolovice, který vidíte tady, jsou naší poslední stanicí, protože do Týniště pak jedeme jako takový spěšňáček. To znamená, že pak už pojedeme bez zastavení hezky Častolovice Týniště. A máme na to jenom asi 7 minut, tak se budeme muset snažit. Příští stanice Sinkov. Zastávka na znamení. Jasně. Zastávka na znamení, všechno víme. Jak jsem říkal minule, bohatě nám tady stačí těch 60% poměrného tahu, vzhledem k tomu, že prostě pořád klesáme, tak nepotřebujeme to nějak extra hnát. Ono se nám to na těch 60 rozjede během chvilinky. Kdybychom se rozjížděli na 80, no tak to by byla jiná, to už by byla asi otrava na 60, ale takhle, úplná pohodička. No a teď už to bude zase jenom tak šudlat, no a dojedeme do Sinkova, který máme opět na znamení, že zase budeme muset hlídat, jestli tam je někdo na peróně nebo ne. No a uvidíme, jestli se tam dokážeme vejít, protože tady teď ve Slemenu nám chybělo fakt jenom úplně kousíček a to už nebylo kam vepředu posouvat, ale vzadu nám chyběl nějaký metřík dva, takže fakt jenom malinko. Tak uvidíme, jak se nám bude dařit teď. No a když se nebude dařit, no tak nevadí. Máme nadstandardně dlouhý vlak. Bylo by zajímavý si to tady asi projet s Triem, který tady v reálu už taky párkrát jelo. Vzhledem k tomu, že pod Hradec už někdy před půl rokem začaly chodit první Tria, no jak se objevovali všude možně. A mimo jiné i na Solnici se nějaký to naše ex-olomoucký trio, myslím 251, 252 podívalo. Tak a teď už mi došlo, že jsem jako asi měl brzdit, takže s dovolením se do toho opřu trošku víc, protože potřebuju rychle zpomalit, bych stihl čekovat, jo, budeme zastavovat, jsou tu lidi, dobrá, tak to povolíme ještě. Sinkov, jasný. Brzdi. A teď budu stát ještě brzo, ne? Nebudu? A ne, nebudu. A dokonce jsem to i relativně včas povolil, tak jsem na to zvědavej. Jako jasně na nějaký metříky si tady asi úplně nehrajem. A jo, vešli jsme se tam. Konečně něco, kde je v pohodě peron. Nice, to jsem chtěl vidět. Jak jsme na tom? Sinkov, 38, 40, jo. Jasný, šup, jedem. Nezdržujem. Ti lidi na tom peroně, ti tam budou bohužel pořád, nevadí. No a opouštíme Sinkov, abychom mohli za dalších, nevím kolik, 4 minutky jízdy, tak uvidíme, jak nám to bude, dojet do Častolovic zastávky. No a teď možná teda, když jsme v tom, tak regínky trochu popoženem na 80%, ať se protáhnou a jedem. Ať to zbytečně nezdržujem. Příští stanice Častolovice zastávka. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Jasný, mačkejte, jestli chcete, nebo nejlíp nemačkejte. Tak, a zase pískáček, OK. Tak, a tady, tak jak jsem si před Rychnovem pamatoval, že je tam z 50-40, tak tady teď někdy bude z 60-50. Akorát s tím rozdílem, že tady si to úplně jaksi nepamatuju přesně, kde to je, takže se necháme překvapit a někde na nás pak ještě před Častolovicema zastávkou vykoukne 50 a pokusíme se na ní nějak reagovat. Uvidíme, někde tam bude potvůrka schovaná. Tak, můžeme to hodit do výběhu, protože ono to tady lehce klesá, to znamená, že rychlost by nám to asi držet mělo. Maximálně to bude malinko zpomalovat, což nám nevadí vzhledem k tomu, že očekáváme snížení rychlosti.
Tak a tady před náma vypadá, že se to srovnává. Hm, tak dobrý, tak fajn. To je asi OK. Tak, ještě oblouka, ještě tady není 50. Není, tak ještě dobrý. Tak to ještě necháme chvilku jet. A tady je 50. Tak dobrý, tak to jsem v dobrý čas nechal padat tu rychlost. Protože teď to jenom takhle malinko přiškrábneme a jsme v klidu. Teď už necháme, ať to automatika hlídá za nás. No a blížíme se k předvěsti pro Častolovice, no a taky před náma máme tu tabuli před zastávkou. No a opět, podobně jako v Rychnově, tady je to fakt hrozně podobný ty zastávky, tak prostě před tou zastávkou bude padák dolů, což znamená, že si na to musíme dávat bacha. Tady je totiž rovinka, to je OK, ale na konci tady toho lesíka je oblouk a zase to jde dolů. Tak, já to začnu včas přibržďovat, jedeme včas relativně plus minus, teď máme 42 a odjezdy taky 42, takže asi žádná hrůza. Můžeme si to dovolit dojíždět trošku opatrněji. Tak, 10 promile, to by ještě šlo. Tady je kolik? Tady už je 15, to už je horší, no. 15 už je dost. Zastávka na znamení, ano. Tak a tady teď upřímně si nejsem úplně jistý, jak to s tou délkou vychází. Jestli když budem dobří, tak jestli se nám tady obě ty regíny vlezou nebo ne. To teď úplně jako nevím, jo. Ale můžem to zjistit. Jenom to bude chtít skill, který... No. Úplně nemám, chtělo to ještě malinko líp, ale to nevadí. Ale myslím, že takhle bychom je tam mohli mít celý, ne? No jasný. Není to s tebou tak zlý, pospo. Docela ti to jde. No a s časem jsme na tom jak? 43. Už by měli být pryč. Co vy dva? Jdete? Nejdete? Nejdete, to jsem chtěl vidět. Šup, dveře. Snížit poměrný tah možná. Ať se nerozjíždíme úplně jako čuňátka. Tak a valíme do Častolovic, ze kterých máme odjíždět 46 a tady je to kousek, takže bychom možná mohli odjíždět na čas, když se posnažíme. No a pak už nás nečeká vůbec nic, čeká nás až Týniště. No a tady ta přední jednotka, ta pak pokračuje do Hradce. Už taky zrychleně, tady když se podíváte, tak už jenom Třebechovice a Slezský předměstí. Příští stanice Častolovice. No a ta zadní, tak ta jede myslím do Dobrušky, to znamená, že se to pěkně rozdělí a každá jednotka si jede po svým. No a my vyjíždíme do Častolovic, chtěl jsem říct bacha na cesták, ale vzhledem k tomu, že jsme jeli na volno, tak pohodička. Tady to nádraží je totiž takový jako, no řekněme dvojitý. Protože tady máme teď první dopravní koleje, jo, pohodička. Přejedeme na druhou stranu, návěstidla, který by skoro se mohly jevit jako odjezdy. No ale jsou to jenom cestáky a pak teprve jsme v té druhé části nádraží, kde už konečně jsou i perony. Super je taky tady ta kolej po pravé ruce od nás, protože ta vede do Šturcu, do kterého bychom mohli jet, kdybychom tady končili. Ale my tady nekončíme, my pokračujeme dále. Takže musíme na jednu z průjezdných kolejí. Ne na tu Šturcovou. Tak, no a patra na autíčka. Takhle dlouhý ty vlaky tady teda úplně nejezdí, jo. To jezdí nějakých 10 vozů třeba. Ale tady máme trošku naddimenzovanou soupravu. Tak a kde je příchod na peron? Až tady. Až sem zajet. Dobrá. Tak jo, teďka téčkem otevřeme dveře jednou opravdu, protože tady si můžeme chvilku postát. Peron dlouhý dost, no tak tady už jezdí taky mnohem delší vlaky. A jak jsme na tom? Jo, chvilku postát můžem, ale my už jsme měli být pryč. To znamená, že zas až tak dlouho tady asi stát nebudeme chtít. Necháme, ať lidi nalezou, vylezou. Díváme na regínku, která pojede na Rychnov. No a pojedeme dále.
takhle se podíváme, ať víme, kdy zavřít ty dveře, protože ono bez toho tom se těžko odhaduje ten čas nástupu. Šup. Zavřeme dveře, to bylo poměrně rychlý, zvládli jsme to krásně. Teda, dobře. No a vám zasne kontrolka, ale ještě to trvá, než se dveře zavřou, jo? Tak to je taky dobrý. No a teďka už nám nezbývá, než tam pořádně zvýšit rychlost. No a zkusit si, co z té regíny budeme schopni vytáhnout, což mě přivádí na to, že to zkusíme ještě jinak. Dobrý, to necháme to spadnout a vyhodíme automatiku a vezmeme si to na ruku. Jezdí se s regínou na ruku, sice úplně debilně, ale to nevadí. Příští stanice, Týniště Metrolicí. To nevadí, že se s tím jezdí debilně, zatím na nějakých 80 a pak klidně i na 100. Chtěl jsem to fakt rozhulit i třeba jako možná, když to na mě neprozradíte, malinko přes 80, jo? Protože ta automatika, ta prostě víc jak 79 vám jako nepojede na rovině. Ona by možná jela 81, ale jenom kdyby to bylo z kopce a ona byla nucena do toho nějak zasahovat, jinak opravdu ne. Což znamená, že takhle na ruku mám pocit, že to je i trochu svižnější a hlavně nám nikdo nebude bránit v tom, to když tak malinko tu rychlost překročit, ale pšt. No. Co jsem to chtěl? Kromě dvou zastávek, který teď bude projíždět, tou první budou Čestice, tak je tady ještě automatické hradlo Rašovice, což znamená, že je to tady rozdělený ten poměrně dlouhý úsek. No a tabule před tou první zastávkou tady je. No a my, dámy a pánové, jedeme 80, sláva. Tak, nechám to ještě jakože malinko jet, jo, třeba tak jako 82, no, je jízda, jo. To jsem chtěl vidět. Pořádně, valíme. Není čas ztrácet čas, v Týništi máme být za 5 minut, no to máme docela co dělat na to, že jsme teprve v Česticích. No je to tady krásná rovinka, ale když nemůžete 100, jenom 80, tak je to trošku horší. Nazdar, smůlu máte, my jedem. Tak, paráda. No a před náma, napřed 200 pro automatický hradlo máme volno. Nechci to úplně zakřiknout, ale takhle jak vidíte, tak tam mám 40% a docela nám to tu 80, těch 82, což jsme si stanovili jako takovou naši rychlost, tak nám to docela pěkně jako drží, jo, tak třeba to vydrží. A pořád to takhle krásně bude ani přidávat, ani ubírat, což je luxus. No a díky tomu bychom možná mohli do Týniště dojet včas. Teda, ne že by byl takový rozdíl, jestli jedete 79 nebo 82, ale prostě se snažím to aspoň trošku drtit, když to jde. Tak, tady teda automatický hradlo Rašovice, což je vesnička, která je právě tady po pravé straně, myslím, jakoby na sever od těch kolejí. To hradlo tady bude někde za chvilku. A hodil by se přenos kódu, teda on by nám s Regínou jako absolutně k ničemu nebyl, jo, ale aby nás to pořád neotravovalo, když tady tak valíme. Tady teda to automatický hradlo, no a za ním ještě jedna zastávka, kromě Čestic je tady totiž ještě Lípa nad Orlicí, takže ještě tu musíme prohučet. No a ze Solnice do Týniště se dostaneme za... myslím, že přesně 45 minut, což je docela fajn čas, díky tomu, že je to tady trochu zrychlený a nestojí to úplně všude. Jo, já myslím, že se odjíždí o 8, nebo se odjíždí o 19, tak možná 44 minut. Už nevím, v kolik jsme odjížděli, jo, asi 19. Vůbec na to nešahám, jo, vidíte, pořád tam mám těch 40 a ono to fakt drží těch 82. To je paráda. No a... do Týniště máme, je 6.50, už bude sice 51, a jak máme přes 2 minuty, no, tam někde hodně v dáli, kdybychom měli dalekohled, tak už je vidět předvěst, jo. A tak úplně včas to asi nestihneme, no, ale můžeme se aspoň tvářit. Už jsem to s dovolením malinko zhodil z těch 40. Uvidíme, jestli bude rozdíl, když tam máme jenom 32, jestli nám ta rychlost malinko spadne. Spadne, dobrý, to jsem chtěl vidět. Projíždíme Lípu. Tyjo, to je peron, tady by se zastavovalo. Klidně i, ani ne s kvartetem, ale klidně s oktávou regionu.
Tak a před náma máme očekávě 40, to vypadá. No a v Týništi tam jsou opravdu 40-kový vyhybky, to je totiž taková jako reko stanice s hodně uvozovkama. Ono totiž to Týniště jako bylo udělané takovým nějakým způsobem, že víceméně se doprostřed té staré stanice bouchly prostě dva nový ostrovní perony, jo, ty koleje se trošku rozjeli od sebe, aby se tam ty ostrovy vešly, no a tak jako prostě trošku nahulváte a vlastně ty starý sypaný perony ty tam jako zůstaly, jo, takže taková jako vtipný styl, docela minimalistický, ale zvýšení komfortu samozřejmě nesrovnatelný ve srovnání s tím, co tam bylo. No ale prostě znova se vrátím k tomu, čím jsem začal. Nečekejte 50-kový vyhybky. Budou tam jenom 40-kový. Což jak se koukám na to, kolik jedem. Asi jako mohli docela brzdit možná, no. No dobrý, úplně akorát to máme nabržděný. Tak, už někde takhle pod 50 to povolíme. To bude chvilku trvat. Tak a pokud pojedeme nějaký 42, 41, tak to už skoro ani nemá cenu. Chtěl jsem říct, že si namáčkneme tu 40 a mě pak došlo, že my nejedeme na automatiku. Takže my si nemáme co namačkávat. No a s tím taky souvisí to, že když s Regínou nejedete na automatiku, no tak si musíte myslet na to, aby vám to v té stanici neujelo. Je potřeba si to přichytit. Protože prostě ta parkovačka se vám tam jaksi sama nedá. No a jsme v Týništi, krása. Jedeme přesně 40. Zpoždění máme asi tak minutu, tak to je myslím docela dobrý. Tak šup přes Vexlu, šup přes Angličana, teda přes Angličana dorovna ještě. Vlastně to bychom měli do Šturců, až tady zase zpátky. No a podle toho tvaru těch kolejí poznáte, že je to tady všechno takový prostě jako zajímavě řešený, ale na druhou stranu asi proč ne. Je tady dohromady 5 nástupních hran, což vzhledem k tomu, že je to uzel, kde se potkávají 4 tratě, tak jako je si myslím naprostý, no nechci říkat minimum, ale řekl bych asi optimum, jo. Těch 5 hran je tady fajn. Tak, zastavuje se až na téhle straně, protože podchod je tady. Takže takhle hezky až k němu. Tak, no a teď si to teda zabrzdíme. No a dojeli jsme do Týniště, což je, dámy a pánové, pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám líbilo, pokud jo, nezapomeňte na palec nahoru. Pokud se chcete na něco zeptat, tak se ptejte v komentářích. No já se na vás budu těšit zase příště u nějaké další jízdy. Takže pro dnešek, čau čau.